Medicína. Podcast o českém zdravotnictví. Češi za rok 2019 darovali na charitativní projekty přes 8 miliard korun. Nejvíce, skoro 4 miliardy korun, věnovali české firmy. Součástí mediálních, firemních i dalších charitativních projektů jsou velmi často také čeští umělci. Do jakých projektů a proč se zapojují? Je pro ně impulzem osobní zkušenost? A jak snáší, že skoro celý rok museli hrát bez fanoušků? V dnešním podcastu Medicína bude odpovídat zpěvačka Monika Absolonová, která právě v oblasti charity platí za jednu z nejaktivnějších českých umělkyň. Monika Absolonová je především muzikálovou zpěvačkou. Zahrála si ale i ve filmu a působí také v činohře. Během solové kariéry vydala 6 hudebních alb. Je držitelkou 2 cen Thálie za titulní role v muzikálech Funny Girl a Cleopatra. Dlouhodobě podporuje Avon Pochod proti rakovině prsu, pravidelně koncertuje pro Kapku naděje nebo sbírku Pomozte dětem a například pro UNICEF se postavila na přehlídkové molo jako modelka. Je vdaná a má 2 syny ve věku 5 a 2 roky. S Monikou Absolonovou se potkáváme těsně před Vánocemi v prostředí kavárny Café B. Braun v centru Prahy. Právě se tady totiž chystá natáčení online koncertu pro pacienty dializačních středisek B. Braun a Vitum po celé České a Slovenské republice a také pro klienty domovů se zdravotním postižením ve Slavkově u Brna a ve Slovenské Galantě. Předtím, než se začne zpívat, si tady chviličku popovídáme. Dobrý den, Moniko, díky, že jste si na nás udělala čas. Dobrý den, já moc děkuju za pozvání a musím říct, že teď s tím časem jsem docela v pohodě oproti jiným letům nazpět. V úvodu se v dnešní době ptám skoro každého na jeho osobní zkušenost, udělám to i u vás, jak jste se vyrovnala vy s covidem jako takovým a možná jak vy osobně s tou nákazou, tak i s tou situací, která teďko je kolem toho. Tak já si začnu tím covidem, protože můj partner je kondiční trenér u B Sparty, to znamená, že je v neustálém kontaktu s mladýma lidma, s mladýma hráčema, který bohužel, ale teda naštěstí jako s žádnýma těžkýma následkama nebo s těžkýma průběhama byly mnohokrát covid pozitivní. Takže v době, kdy vlastně my jsme skoro nikoho neznali jako ze známých a byli jsme tak jako spíš vyděšený, tak Tomáš byl neustále v karanténě, protože se neustále prostě na té Spartě vždycky někdo z těch hráčů jako nakazil a teď se to šířilo poměrně teda rychle. Naštěstí, jak už jsem řekla, nikdo neměl těžký průběh. Nicméně on byl v karanténě a když do ní vstoupil poprvé, tak já byla úplně vystíhovaná. No vlastně jsme celá rodina okamžitě šli na testy, přestože to není povinnost. On byl vždycky negativní, no tak on už se těma karanténama prošel nevím kolikrát, testů má za sebou třeba 30 a paradoxní je, že on přestože teda byl vždycky v nějakém kontaktu s člověkem, který byl covid pozitivní, tak nikdy nebyl pozitivní a já přestože jsem byla celou dobu doma a pak jsem měla jednu kostýmovou zkoušku s výtvarnicí, protože jsem měla mít jednu jedinou práci v listopadu, točit takový střihový pořad na Silvestra pro Českou televizi a měli jsme opravdu kostýmovou zkoušku s shodou okolností, ta výtvarnice je moje kamarádka a ona říkala, víš co, bylo by možná lepší, abychom se nescházeli někde v televizi, aby jsme nic nechytli, sejdeme se u mě doma. Tak jsme se sešli u ní doma, asi 3/4 hodiny jsme, je pravda, zkoušeli šaty a pak jsme si popovídali, já jsem odjela domů, no a za 2 dny mi napsala, protože ona mimo toho dělá jeden seriál, kde neustále testuju, tak mi napsala, že je covid pozitivní, že se moc omlouvá, ať jdu na testy. Tak já jsem vydržela, já jsem chtěla jít hned, že jo, to je taková ta panika, že hned teď půjdete, což vám pak lékaři řeknou, že to je nesmysl, že musíte počkat prostě 3, 4, 5 dní, protože byste mohla být taky falešně negativní. No takže já jsem teda vydržela ještě 2 dny, protože to bylo 4 dny od kontaktu s nakaženou osobou, nic mi nebylo, podotýkám. No a šla jsem na testy, který teda nesnáším, ale vydržela jsem to a pak mi přišla SMS, že jsem covid pozitivní a byla jsem dost překvapená. Naštěstí jsem tím, jak jsem už to věděla 2 dny dopředu, tak já jsem se opravdu kromě svých dětí a svého partnera s nikým nestýkala.
Takže naštěstí to ode mě nikdo nechytil, přestože kluci byli i Tomáš se mnou v karanténě doma, tak Tomáš zase je covid negativní, což už mi přijde, a to byl na začátku se mnou, pak vprostřed a pak byl ještě na konci, aby mohl jít do práce a vždycky byl negativní, takže já jsem šťastná, že jsem nikoho nenakazila. On má zřejmě imunitu takovou, že se nenakazí nikdy, naše děti se taky nenakazily. Já jsem měla úplně lehonkej průběh, v podstatě ano, ztráta čichu, což je teda nepříjemný a bohužel teď už jsem jako, já nevím, kolikátej týden po covidu a stále nemám čich, nebo teda velmi, prostě cítím třeba na 40%. Tak to a pak mě bolely velmi oči, mě hrozně bolely oční bulvy a to je tak jako všechno a malý klouby na rukou a tak. A teď kromě tady toho čichu už se cítíte úplně dobře? Úplně. I já při práci vůbec nemáte? Mám jakoby takhle pořád, mám pocit, což není pro zpívačku úplně ideální, mám pocit nějakých jako něco v krku, ale byla jsem i pak na testu, takže jsem jako negativní, všechno je v pořádku. I když antigenní test mi ukázal nejdřív, že jsem pozitivní. Mm-hmm. Z toho jsem teda měla strašnou paniku, tak jsem šla na PCR test, tam jsem byla negativní a řekne mi, že tam mám ani zbytky viru, že to mohlo nějak jako špatně něco, nevím. Nerozumím tomu. V každém případě já tu chorobu beru tak, že je. Myslím si, že je nebezpečná v tom, jak je infekční a jak není jednoznačná, takže já to nezlehčuju, nezlehčovala jsem to ani na začátku, ani teď. A jak zvládám covidovou situaci? Já jsem to zvládala dobře, vždycky jsem respektovala vládní nařízení, ale v posledních dnech mám pocit, že se naše vláda zbláznila nebo jede na nějakých dobrých pilulkách. Tady se vytvořil pes, který má teda nějaký specifika a vlastně se podle psa, který se vydal, vůbec nejede. Tak já teda nerozumím, proč se pes vůbec vytvářel. To je strašná sranda, že já třeba vůbec nejsem konfliktní člověk, ale když už to naštvalo i mě, tak myslím si, že si neumím představit, co to dělá se zbytkem republiky. Když se dostaneme nebo vrátíme k tomu koncertování, které je teda teďko velmi limitované a spoustu vlastně nejenom koncertů, ale i třeba divadelních představení se odehrává online. Jak vy jste si na to zvykla? Jak vy to teďko vnímáte? A možná i jak často koncertujete tímto způsobem? Přímě na to se nedá úplně zvyknout. Je to, kdyby mi tohle někdo řekl před třema lety, myslím si, že komukoli z umělců, tak se budou ťukat jako na hlavu. Je to hrozně zvláštní. My máme to štěstí, jako všichni, myslím, umělci, jak herci, tak zpěváci, tak muzikanti, že děláme něco, co nás jako strašně těší. My jsme jako šťastní při tom, když vyrábíme tu svoji práci, protože vás to baví, protože vás to naplňuje. A teď je vlastně období, kdy to, co máte jako fakt ráda, většinou je to náš koníček, tak to nemůžete vykonávat. Takže nejdřív, když byla ta první vlna, tak jsme to všichni brali takový jako zvláštní prázdniny, ale dobře. Já měla to štěstí, že hraju v divadle Studio 2 a my jsme hráli přes léto. Máme činohru novou odpremiérovanou s Filipem Blažkem, měla být premiéra, nebo první představení jsme měli hrát 10. března, zrovna v den, kdy začaly platit restrikce. To znamená, že ta generálka naše se neodehrála, takže my zkoušeli vlastně od prosince a to, co jsme měli poprvé ukázat divákům, o to vlastně těm hercům jde. Jako všem jde o to ukázat to, co člověk se naučí, jak vlastně děti, když mají školní besídko, jdou se přijít se podívat rodiče, tak takhle my vlastně všichni čekáme na ty diváky, jak budou reagovat. Tak to jsme teda nezažili, tak nakonec jsme to zažili v červnu, bylo to báječný, já jsem si užila krásný léto na Vyšehradě, kde jsme hráli na letní scéně divadla Studio 2. Moc mě to bavilo, přestože jsem zpěvačka, tak mě moc těší hrát činohru a bylo to skvělý. No a pak přišlo září, říjen a vlastně já jsem naposledy, myslím, hrála 7. října a od té doby nic. A včera jsem zpívala natáčeli jsme pro Českou televizi vyhlášení výsledků dobrovolný hasič, tak tam jsem měla rád, že jsem potkala pár kolegů, to bylo moc fajn. No a dneska tady jsem s váma a vlastně je to jako hrozně hezký, já jsem ráda, že můžu aspoň trošičku dělat to, co jsem byla zvyklá, ale je to hrozně smutný, protože já potřebuju ty diváky. Jako jakýkoliv umělec potřebuje vědět, jestli se to těm lidem líbí nebo ne, a my to nezjistíme. Tak já doufám, že se jim to bude líbit, já se budu snažit, jako kdyby tady byli, ale tu emoci, kterou dostanete od těch diváků, napřímo prostě ta se nedostaví, takže vlastně vám zůstane taková zvláštní tíha na prsou, jako kdyby se něco neodventilovalo, jako kdyby ty emoce zůstaly trošku ve vás a je vám pak úzko.
Já to potřebuju. Pro mě to je ten motor a ten důvod, proč to člověk dělá. No, tak jako Vánoce mi to neskazí, protože na Vánoce jsem vždycky byla doma s rodinou, to je jako je jasný, ale všechno tohle předtím, co k tomu patří, je smutný. A máte nějaký lék na to, jak se s tou trošku frustrací, teda jak jste říkala, vyrovnáváte? No teď jí žiju, takže vám na to neumím úplně odpovědět. Posloucháte podcast Medicína, jehož dnešním hostem je zpěvačka Monika Absolonová, se kterou si povídáme o zdraví, charitě i Vánocích. My jsme už na začátku předeslali, že se velmi věnujete charitě. Je něco, co vás k tomu přivedlo, nějaká osobní zkušenost? To ne, já si spíš myslím jenom, že to je jako, když se člověku daří dobře a je zdravý, tady zaklepu, tak si myslím, že to je vlastně naše skoro povinnost něco jako udělat. A jestli to je to, že mě to stojí můj čas, že někam půjdu a něco řeknu, nebo zaspívám, anebo jestli pošlu někam peníze, když můžu. A myslím si, že v dnešní době těch sbírek, kdy je vlastně jedno, jestli pošlete 50 korun, nebo 10 tisíc, nebo 100, nebo nevím, jaký částky, tak je to jako strašně hezký. Myslím, že bychom to jako měli dělat a pomáhat lidem, kteří neměli takový štěstí, anebo ho třeba v tu chvíli nemají. Myslíte si, že Češi jsou národ, který rád dává dary, který se tou charitou hodně zabývá? Myslím si, že ano. Já vždycky, kdy vidím tu vlnu solidarity, tak jsem na nás pyšná. Mm-hmm. Viděla jsem to třeba i díky covidu, jak se začaly šít ty roušky, anebo když byly ty chlapečci s tou nemocí svalovou, SMA, nebo myslím, že se tak jmenuje, tak to bylo neuvěřitelné, jako kolik lidí přispělo a že opravdu na ten lék vybrali a pak pojišťovny teda řekli, že to zaplatí. To mi přijde jako skvělý. Já jsem taky jako posílala peníze a posílala jsem šaty svoje, které se dražily a jako mně to přijde úžasný a jsem za to na nás Čechy všechny jako hrdá. A jak to funguje při organizování charitativních akcí? Protože jsou různé druhy těch akcí, jsou to firemní aktivity, jsou to třeba mediální aktivity. Jak to funguje? Někdo vás osloví a vy se potom rozhodujete? Ano, většinou mě někdo osloví a protože já už zpívám opravdu dlouho, od 16 let. A už jsem zažila dobu povodní, což tenkrát se doteďka tomu směje moje máma, že já jsem jako neměla úplně velký příjmy a třeba jsem brala v té době 20 tisíc korun, já jsem byla studentka a polovinu těch peněz jsem prostě poslala na povodně a do toho jsem doma všem řekla, že musí nakoupit věci a něco a zpívala jsem ještě zadarmo, takže vlastně jsem byla opravdu velký jako dárce, když si máme ty finanční možnosti. No a pak se stalo, že tam nějaký starosta si z toho něco postavil, takže já od tady těch jako dob, kdy jsem prostě taky jako zpívala pro kde koho, tak už si dávám pozor. Takže už si vybíráte. Ano. Jak to funguje opravdu jako v praxi? Někdo vás osloví asi přes jasně, manažera, předpokládám. Ano, samozřejmě. A tak jako víte, že jo, tak jako když je kapka naděje a zavolej mi, hele, bude čert s Mikulášem, půjdeš s náma do Motola a já řeknu, kdy to máte, ano, půjdu. A přestože vím, že budu pak úplně v háji z toho, až tam uvidím ty děti, které jsou nemocní, ty rodiče, který jsou strašně stateční, a všechny ty sestřičky a lékaře, který se o ně starají, tak já jsem z toho, protože vlastně najednou začne mít člověk strach. A strach, jestli by to sám zvlád a vlastně vám jich hrozně líto a strašně byste nějak jako pomohla a nemáte jak, tak to je to minimum, co prostě můžu udělat. Takže tam vždycky jdu přesto, že vím, že pak z toho budu mít úplně úzkosti a přijdu domů a volí ty kluky a budu úplně jako šťastná, že jim nic není a budu se modlit za ty děti, které tam jsou, aby to všechno zvládly. Takže jo, jako takovýmhle způsobem, ale musí to být prostě nějaká organizace, u které už máte nějakou historii a víte, že už jako něco udělali. O Vánocích už jste trošku mluvila, že je máte ráda. Hrozně. A jak to máte teď? Jako jsme opravdu tady pár dní před Vánocema, už máte všechno nachystáno, už mám. Se jenom těšíte. Mám. Jo, opravdu. Já jenom, co nemám, je, že musím pomoct Ježíškovi zabalit dárky. A to je jediný. Jinak mám všechno a já mám takový jako předvánoční rituál. Já už asi, já nevím, jak dlouho, no dlouho, minimálně třeba 23 let, 24, peču vánočky. A začalo to asi 4 vánočkama, pak se to postupně nabalovalo, teď jich peču 20, je to moje maximum, víc nemám v čem zadělávat.
Vytunila jsem si tak jako svůj recept. Musím říct, že je hrozně milý, když lidi reagují a píšou mi, že pečou už 10-15 let moji Vánočku, že prostě tak to je hrozně hezký. Tak já tohle zase letos udělám, kterou pak rozdávám kamarádům a známým. Letos to bude teda stížený, ale nicméně přes ploty jim určitě podám, takže jim upeču Vánočku. U mě to navíc bezpečný, protože já už jsem covid měla. Takže peču Vánočku pro svoje kamarády, kolegy a svoji rodinu. A je to jako vtipný, že vlastně já většinou den předtím ještě koncertuju, vrátím se ve 2 ráno, ve 8 jsem na značkách a začnu prostě matlat ty těsta. No ale mě tím začínají Vánoce, u toho si pouštím Karla Gotta vánočního a jsem šťastná. No a 24. to máme tak, že dopoledne ještě k mamce vždycky sejdeme u mamky mojí, která nám dá Kubu Houbovýho a potom se tam ještě přijdou popřát kamarádi. My pak jdeme odpoledne popřát k sousedům, ke 2 sousedům. Tam je to nebezpečný, protože u jedných sousedů se vždycky sejdeme v garáži a tam si připíjejí chlapi. Tak to je nebezpečný. Jednou si tam můj brácha připíjel, takže jsem se bála, že nedojde už ke stromečku. Nicméně tak to trvá nějakou dobu a pak máme jakou tradici, já mám hotelovou školu a nikdy jsem to povolání nedělala. A mamka říkala, protože byla soukromá ta škola, tak máma říkala, že za to, že to tenkrát jako platili, tak já budu do smrti prostírat. Takže prostírám štědrovečerní tabuly. No a pak to máme, takže my bydlíme v jednom domě celá rodina, v oddělených jako bytových jednotkách, a taky jako sranda, že u mamky se teda prostírá, tam se večeří. A pak si představte, že zazvoní zvonek a přiletí Ježíšek. A my musíme jít všichni opatrovejš k nám a tam pod naším stromečkem, protože mamka má taky stromeček, tak tam ležejí ty dárky od Ježíška a jsou otevřeny dveře na balkon. A to je teda napětí vždycky. A já se hrozně těším, že letos jako už tady to napětí nebude vnímat takhle hodně jenom táda, ale i ten mladší Matoušek, takže já se strašně těším. A Silvestra prožíváte nějak moc speciálně? Ne. Ta mě vůbec jako nebaví. Tak jak mě baví ty Vánoce, tak Silvestr mě nebaví, rozhodně mě nebaví. V restauraci rozhodně mě nebaví, kde je hodně lidí. Rozhodně, co teda k smrti nenávidím, jsou petardy. Jednak i kvůli zvířatům, jednak kvůli našemu psovi a myslím si, že i díky těm zraněním, který jako vznikají, už v mém okolí je mnoho lidí, kteří opravdu třeba přišli o prst díky petardě, takže si myslím, že bychom si takovouhle jako krávovinu mohli v dnešní době odpustit. A do nového roku dáváte si nějaké předsevzetí? Nedávám, protože jsem typ člověka, který je bohužel neumí dodržet a pak je na sebe rozčílený. Takže už opravdu leta letoucí, i bych řekla třeba od takových, já nevím, 21 let, 20, 18, 19, už si to nedávám, protože to nemá smysl. Ale musím říct, že letos to asi změním a dám si takový předsevzetí, protože já jsem, jak bych to řekla, já jsem vlastně byla vždycky jako poměrně štíhlá. Pak jsem začala hrát muzikál Kleopatra a kvůli tomu jsem hodně zeštíhla, až bych řekla, že bych jsem byla jako hubená podle těch různých tabulek. A to jsem si leta letoucí držela vlastně takřka bez problémů. Ano, uměla jsem přibrat 5 kilo během Vánoc, ale ty jsem potom zase krásně schodila. No a bohužel po dětech se stalo, že jsem přibrala a už jsem neschodila nikdy. A pořád jsem jako čekala, že ještě je to dobrý, tak ještě budu mít 1. No a teď Matouškovi je teprve rok, to je ještě dobrý. No ale Matouškovi už jsou 2 a dobrý to pořád není. Do toho covidová doba nám jako v tom nepřidá, že člověk je doma a neustále vaří, tím pádem neustále jí a tím pádem neustále tloustne. A já už jsem dokonce na tom tak, že jsem začala občas i běhat. Což já nejsem jako, přestože mám doma bývalého sportovce a vlastně stále jako aktivního trenéra, tak já nejsem nadšený sportovec, já mám ráda sport v televizi, když se na něj koukám a dělá ho někdo, kdo to umí. No a tak teď prostě došlo na nejhorší a já prostě vím, že už takhle nechci vypadat a že teď už nemám výmluvy, takže můj program, protože jistě je jasný, že z covid neodejde a že rozhodně v lednu ani v únoru se zřejmě hrát nebude, tak můj program na leden je kompletně dát zase do pořádku, což už jsem teda dělala v březnu v první vlně, ale tak prostě dát celý byt zase úplně do pořádku, tam prostě vždycky to tak je, že člověk to začne dávat jinam, než to původně chtěl. Takže
uklidním celý byt a začnu cvičit. Mezitím si půjdete zaběhat. A to je výhoda, protože to i v téhle té době nám nikdo nezakáže, ano, takže to se dá to dělat pravidelně. Ano, akorát jsem na to zvědavá, jak se mi bude hezky běhat v lednu. Tak třeba napadne sníh a můžete běhat na běžkách. A takhle, no tak to vůbec, já chci říct, napadne sníh a rozbiju si hubu. Ano, tak to by mohlo tak být. Na závěr, co byste popřála našim posluchačům a všem víceméně, kdo vás má rád? Tak jestli mě má někdo rád, tak já vám za to moc děkuju. A ráda bych vám popřála všem hlavně hodně zdraví. Tak myslím, že covid byl v jedné věci dobrý, nebo je, že si všichni najednou uvědomujeme i lidi, kteří nějak svoje zdraví nikdy neprožívali, že ho máme fakt jenom jedno a že by bylo fajn, aby jsme se jako občas i o sebe báli a nebrali všechno samozřejmě. Takže, a že to, že si přejeme hodně zdraví, není fráze. Takže mi opravdu ze srdce věřte, že vám přeju hlavně hodně zdraví, ať jste všichni v pořádku, pokud už bojujete s nějakou chorobou, tak aby to všechno dobře dopadlo. Aby pokud chytnete covid, aby jste měli tu nejmírnější formu anebo vůbec skoro žádnou a taky, abyste měli dobrý pocit, že jste nikoho nenakazili. To bych vám přála ze srdce a myslím to smrtelně vážně a pak lásku, štěstí a pohodu, kterou si vytvoříte jenom sami v sobě a protože čím víc budeme sledovat vnější svět a zprávy, tak mám pocit, že se nějaký vnitřní pohody a klidu nedobereme, tak berte někdy ty informace tak jako míň, protože já jsem třeba tenhle týden je sledovala a byla jsem jenom naštvaná a myslím, že to je úplně zbytečný, protože jediný, komu to škodí, jsem já. Tak na tady to dávejte pozor a mějte se moc hezky a doufujeme, že se potkáme osobně někdy v lepších časech a doufujeme, že ten lepší čas už nastane v roce 2021. Moc krát děkujeme za tato taky slova i za celý rozhovor. To byla Monika Absolónová, zpěvačka, se kterou jsme si povídali o zdraví, charitě i o Vánocích i o novém roce. A od mikrofonu vás zdraví a vše nejlepší v novém roce vám za celou skupinu B Brown přeje Lucie Kocourková. Všechny díly zdravotnického podcastu Medicína si nejlépe poslechněte v aplikaci Spotify nebo na webových stránkách medicinapodcasty.cz. Pokud nám chcete napsat názor, tip nebo komentář, pište na e-mail lucie.kocourková@bbrown.com. Mějte se moc hezky. Děkuji za pozvání a ještě jednou krásný Vánoce a úžasný rok 2021. Já věřím, že tentokrát to vyjde. Děkujeme moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Podcast Medicína vám přináší zdravotnická skupina B Brown.